čekat. Zajedeme rovně, couvneme a jedeme zpátky, jo? Ale čekej ještě chvíli. Tak. No, ještě chvilku pojedeš. Ty vole, to je hodina. Došť to akorát, to bude dobrý. No, jeďme. Rovně. Klikej doleva, čtverka, stůj ty vole. Blbý nebo co? To je blbej, kurňa. No jdej si to, ať tam nespálí auto. Kam ty vole? Stůj. A teď podle zrcátka, podle obrubníku couvej. Je to dobrý zrcátko nebo blbý? Vidím, že blbý. Je to lepší? Jo. Tak, couvej. Couvej, kurňa. No, lup. Pátečku a jedem. Toč, no, ty debile. Kurňa, ty debile, kde jsi to točil? Ty jsi hňup, kuchařu, ty jsi hňup. Já ti řeknu, rovně ty debile. Ty jsi úplně blbý, stůj. Ty jsi úplný debil, kuchařu. Ty jsi úplný debil, člověče, doleva. Jezi dozadu. No jeďme, počkej, stůj. Kurva, furt jedeš dozadu, ty vole. Bezruční. Jeď, doleva. No, jeď. Kurňa, toto bylo cirkus teď, co, kuchařu? To bylo Kongo, ty vole. To bylo v prdeli. Doleva, jedem na hodaní. Lup. Koukat. Stůj. Kurňa, to bylo něco teď, kuchařu. Teď kurňa zaexceloval. Jeď. No jeď, ale pohni, kde je auto.